čauky, mňauky lidi, jsem tady a dneska si spolu uděláme uzené maso na divoko. A k tomu potřebujeme překvapivě uzené maso. To já mám tady. Mám tady takový pěkný kousíček. No a pak potřebujeme kousek celeru, kousek petržele, mrkvičku potřebujeme. Potřebujeme taky trošku citronu, cibuli, já mám tady půlku, jeden česnek, pak potřebujeme bobkový list, nové koření, jalovec, trochu tymiánu, no a olej a trošku šlehačky, potom na zahuštění. Takže všechno si dáme, nakrájíme a dáme si do pekáče. Víceméně je jedno, jaké kousky krájíme, protože my si potom samozřejmě tu zeleninu, vytáhneme si to maso a tu zeleninu si rozmixujeme nebo přepasírujeme, jak chceme. Takže opravdu je to na vás, jak vy si to nakrájíte, na jak velké kousky. Ale krájíme. Ještě cibulku a ten citron, ten se tam nedáme, dáme si jenom tu šťávu z něj. Já to fakt udělám jenom tak na větší kusy, jak jsem říkala, tak rozmixuju. Ale já mám umělohmotný ten mixer samozřejmě, takže chvilku počkám, až to potom vystydne, aby mi nepraskl. Tady máme česnek, ten dáme jenom takhle na 4 kousky. No a teď si tam hodíme 2 kuličky jalovce, taky si tam dáme 2 kuličky nového koření, bobkový list, já mám takový malinkatý, tak dám takhle 2, tady je takový roztomilý malinkatý, tak ten já si tam dám, takže celkem jsem tam dá jakoby 2 větší, tady je tymián. Takhle to zakapeme tou citronovou šťávou solit. Já nevím, jestli to mám solit, protože to uzení, jak všichni víme, je slaný. Ale já trošičku posolím tu zeleninu, když ta šťáva z toho půjde na něj jenom malinko, jenom tak málo. Tak, teď to takhle promíchám. Udělám takhle nožem. Tak, posadím to maso na to. Takhle okolo vylejeme olej, taky podlejeme vodou a já to přikryju takovým alobalem a dám to píc, dokud nebude to maso úplně měkký. Jsem zjistila, že mám tady takhle kousek toho uzeného, takže já si ho dám ještě sem. Jsem to přikryla alobalem a jdeme do trouby, do měkoučka. Pak se to možná, když si to budeme kontrolovat, odkryjeme, uvidíme, podle toho, jak ta zelenina bude rychle měknout. Mám upečeno, takže já si to maso vytáhnu, tady mám talíř, takže já si to dám takhle na talíř, to není vidět, tak. No a vytáhnu si z tohoto koření. Vy, jestli chcete, tak si ho tam nechte, ale když to rozmixujete nebo nějakým způsobem rozkoutrujete, tak to bude mít větší grády, to už nechám na vás, já to vyndám to koření a rozmixuju si ho. Tak, vytáhneme všechno. Co vidíme, co nevidíme, bohužel nevyndáme. Ale jak říkám, někdo to rozmixuje vždycky s tím kořením. Má to fakt trošičku větší grády, ale někdo to tak má prostě rád. Tak já bych řekla hotovo, nechám to chvilku vystydnout. Tady ještě máme lísteček. Nechám to vystydnout a půjdu na to. Já už mám rozmixováno. Vyleju si to zpátky do toho pekáče. No a já mám tady 33% šlehačku nebo smetanu a mám jí přesně 100 ml. Takže já ji tam takhle dám. Zamícháme. Zahušťovat to nebudeme, protože vidíte, že je to dost zahuštěný. No a chtělo by to ochutnat, že jo? Ochutnáme. Takže jdeme na to. Málo slaný. Přidáme ještě trošku soli.
málo kyselý, dáme ještě trošičku citronu. Přikyselíme samozřejmě podle svojí chuti. Už to lítá. Tak, já to ochutnám. A já bych řekla, že takhle to nechám. Ještě kapička. Tak, já už to takhle nechám. Vy to samozřejmě doleďte podle svojí chuti. Vrátíme ta maso. Já ho pak nakrájím na plátky. Zatím ho nebudu krájet na plátky, až ho dám na talíř. Já mám tady ten plátček vlastně odprvé, tak ho tam když tak dám. No, já vám děkuju, že se na mě díváte. Jestli se vám líbí videa, tak mi dejte odběr. Vedle odběru je hnedka zvoneček, musí být černý ten zvoneček, jinak když já vydám video, tak vám nepřijde žádný upozornění, prostě mě budete mít jenom v seznamu. No, mějte se krásně a ještě jednou děkuju všem mým příznivcům.